Zdravím. Guten Tag. Dobrý den, přeji. Zdravíčko, mistře. Dobrý den. Dobrý den. Ale zdravíčko.
Halo. Guten Tag. Dobrý den. Zdravíčko, pane šefe. Zdravíčko. Thank you.
Je, dobrý den. Dej den. Tak. Dobrý den. Dobrý den, přeji.
Zdravíčko, mistře. Dobrý den. Tak, dobrý den. Zdravíčko. Nemohl byste trošku tušně vezete lidi na dobytí. Ale zdravíčko. Tak. Zdravíčko, Maneši. Zdravíčko. Dobrý den. Thank you.
Dobrý. Dobrý den, tři. Haló. Dobrý den. Dobrý den, přeji.
Haló. Lejden. Zdravím. Zdravíčko. Když by snad neměl žít ani kozí střežení. Thank you.
konečná zastávka. Prosím, vyhodte.